Tak si tady zarybaříme, dáme si tady rybičku na mém rybářském, co si chytíme rybičku a až chytíme rybičku, tak se půjdeme hezky pěkně tohle, no tak rybičko, připluj, rybičko, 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 už připluj, připluj, sakra, připluj, rybičko, rybičko, už pluje rybička. Jo, mám ju. Tak a jdem si dát do truhly co tady? Tak co jdeme dneska dělat do prčic? Ne, žádný to ani vlastní, prosím tě, uklidni se, ale co to tady děláš, ne, samozřejmě, ahoj, vítejte u dalšího videa z Crafting and Building strojky, samozřejmě tohle intro bylo celý nahraný, není to tak, jak to vypadá. Jsem tady samozřejmě opět společně s Vlasíkem. Ahoj. A v dnešním díle si uděláme věc, kterou jsem plánoval na tento díl. Bude to opravdu velký. Rozhodně se máte na co těšit. A já mám vlastně dva kamenné meče vlasti, takže já bych ti celkem jeden mohl dát. A konečně vám už řeknu, co teda v dnešním díle budeme dělat. Za tou vesnicí, jak jsme včera plenili ty vesničany, tak jsme nalezli věž těch, jak se to jmenuje vlasti, řekni. Hrabovali. No, myslím si, že plenitelů a ničitelů. Plenitelé a ničitelé. Tady máš ten kamenný meč. A vlasti vzal si, nevzal si to, já jsem si ho vzal. Máš ho? Mm. Tak, odložíme si všechny věci, no vlastně nemusíme, když máme obnovení věcí, ale pro jistotu ano. Ne, kašlem na to, prostě jdem tam, jo? Nechceš ještě jako trochu líp vybavit, nebo? Tak dobře, tak se trošku líp vybavíme, jinak tento díl bude trošku kratší a uděláme si vlastně možná už ten dům, když vidím toho pavouka, že už na něj mám celkem jako vybavení. Takže a tady tu věc, kterou nosím furt sebou, si už rovnou odklidím. Tady ten brusný kámen. Zvládáš ho toho skeletona? Jo. Brusný kámen. Opravit a odčarovat. Mě pak si musíš naučit. A já si jdu udělat ten luk, aby jsme je když tak mohli střílet ze spodu, když budou na vrchu. A já si ho teda, jo, já nemám tyčky, že si asi uděláme. Já mám pár tyček. Kolik? 8, nebo bude to stačit? Jo. Mám 16 tyček. 3, potřebuju jenom. Já jsem tady u crafting table v mým pokoji. Musím já taky zajdu. Tak vlastně můžeš mi to dát. 3 tyčky mě stačí klidně. Jo. Mhm. Já mám 4 víc. Nyní se mi nepovedlo. To nevadí. Aspoň budu mít jednu do zálohy. Máš? Jo. Mám 4. Děkuji moc krát. Začalo zase sekat. A je. A nemám šipy. Šipy nemám, no. Takže, no já nemám. Já mám šipy, dva. A dáš mě? Tak. A nebo, víš co, tak já ti dám ten luk, jo. Mhm. Se ti to neseká? Celkem jo, děkuju. Tak jo, už teda půjdem? Nebo ještě bys něco udělal? Jo. Tak uvidíme, co tady vlastník vykutá. Jen tak. Ty jedeš pro železo? Pro kámen. Počkej, já mám krumpáč kamení. Tak já to možná natěžím, vlastně chceš. No, mohli bys se kouknout do dolů.
Ne, nepůjdem do dolů. Teďka půjdem zabít hlavně ty, tam ty blázny, to bude hlavní cíl tohohle videa. Mm-hmm. Už stačí vlasti, nebo co chceš jako teď dělat? Tak už jsou se tady. Dobře, tak jdeme zpátky. Si uděláš to, co jsi chtěl. A už teda půjdem na tu věž. Na to zvládneme. Mimochodem vlastníkovi zase zmizely všechny věci. A vždycky před koncem si je musíš dát dva disky do truhly, víš. Kterou nemám. Já ti už jsem vlastně nedal, tak já ti už jsem dám. Já mám už. Jo? Já mám v inventáři speciálně pro tebe připravenou, takže... Tak já se ještě můžu rozšířit. To je pravda. Tak. Ale jsem. Dobře, tak já už ti tam jdu dát. Tak. A my teď už teda jdeme. Tak pojď vlasti. Už to. Všej, to konečně. Si odložím nepotřebnosti. Hele, jdeme ve dvou, jo? Jdeme ve dvou. Máme sice kamenný meče, ale jdeme ve dvou, jo? Protože... Možná, když se nám to podaří, můžeme zkusit rozbít tu věž, jo? Protože má ta věž je ze dřeva, máme sekirku, ale to nevím, jestli se nám podaří, jo? Že ty teďka tady brousíš a jak se to dělá? Ten, na tom brusném kamení. Tam dáš. A co se z toho pak stane? Dneska už je tady věci, už jdem. Vlastně ty máš mapu? Hmm. Tak pojď, tak běž první. Já ale nevím, kde to... Ne, mě se zničil meč, já jsem omylem udělal díru, tak já si ho ještě půjdu rychle s dovolením udělat. Hmm. Sorry, že zdržuju, ale nedá se nic dělat. Krumpáč. Těžíme si. Takhle dva, šup, šup, šup. No natěžil jsem 4, myslím si, že ale to nevadí ničemu. Vůbec, šup. Na meč jsou dvě tyčky, že? Mhm. Tak to je blbé. Jedna vlastně. Ty asi jsi nevěděl, na co jsem se tě ptal, že? Tak, tak nic, tak teď už opravdu můžeme jít. Vlastně ty už jdeš? Mm-hmm. Počkej, pojď se vyspat, ať je den. Počkej. Zatím nemůžu. Tak já nastavím den jenom. Ne, to je podvod. Tak ne, no ale tak... Dobře. Jste ke mně? Mě se zase seká, takže jsem tam ty zombie nemohl prašit. Tak jo, pojď, jdeme spát spolu. Ať je den, už konečně. Do postele a ty už taky. Jsme oba dva teda v posteli, měli bychom být. Jo, a teď už... Kolik máš srdíček? 2,5. No, já jsem to úplně zapomněl. To je takový ten buk s tou postelí, no. No, než tam dojdem, tak se ti to naplní. Počkej, nenaplní, protože... Nemáš jídlo? Mm-hmm. Já mám jídla požehnaně, jestli chceš. Mám v čestce ve svý. Já jsem si sebral tu rybu. Tak jo, tak si vem a jdem. Už fakt jako jdem. Jdem. Nebo něco by si... Nebo něco si vezmu. Jdem! Vem si a už fakt jdem. Je to zatím lidi nuda. Jsem si myslel, že teď už to bude ničit. Tak jdem. Jdem. Už nic neříkej. Už nic neříkej, jdem. Už nic neříkej, jdem. Jdeš první s mapou.
No já tam možná i trefím, už jsem tam šel kolikrát. Ty vesnice, takže jako celkem. Už tam i trefím. Už si nebyl jistý, kde to je, ale... Tady v těch místech to bude. Tady za tím kopcem už. No jo, vlastně jde tam. Jo, já už uvidím. Ale vesnice nás teďka nezajímá. Nás zajímá ta věž za ní. Já se teď strašně bojím, já mám takovou tu... Mám sevřený žaludek, já mám takovou tu náladu, když moje rodiče zjistili, že mám YouTube. Jo, bylo to až někdy. Kolem listopadu, no. Že vlastně měsíc jsem natáčel bez toho, aniž by to věděli. Já nevím, v jakých místech ta věž je. Asi. Jo, tam. Na druhou stranu. Jdu špatně? No já jdu špatně. Podle mě. Jo. Tady si myslím, že to bude. Ne, tak ne. Sakra. Ještě budem hledat celou dobu tu věž. Vodo, vodo, vodo. Támhle je, už uvidím. Jdeš za mnou? Už uvidím. Chleba. Neznámá mapa. Tak vlastně už jdem na to. Vidíš tu taky už? No, ne tu věž, spíš tam tu pobočku, nebo co to je. Ještě ne. A teď už vidím i tu věž. A už vidím aj toho typka. Jdeš? Pojď vlastně. Jo. Odpojen od serveru. Vlastníkovi se to zase odpojilo, protože mě vypadla asi fina. Sakra, sakra, sakra. Lidi, co se musím podívat. Jo, už mě naskočila Wi-Fina. Počká, než zase, než se vlastník připojí. Ne, on už po mě střílí, on už po mě střílí. Trošku odstoupit. Spavneš se doma nebo tady? Doma. Sakra. Tam budeš muset rychle dojít. Jseš pod vodou teď. Si umíráš. A, jseš tady, dobrý. Jdem. Pojď vlasti. Jo. Teď type, zabijeme prvně toho typka, co je ve vodě. Jo, mimochodem bere, mají tam ty vlajky, jo? Jo, jasný. Už po mě střílí. Bum, bum, bum. Bum, bum. Yes. Mám kuš, myslím. Od něj. Jdu ti na pomoc. Je to zase seká. Sakra. Vlastníkovi... Vlastníkovi se to nějak seká. To je divné. Tu kuš nemám mimochodem od něj, ale mám šíp. Tady je další. Mě teď... Tady je hromada. Ježiš, jdem na tohle. Bum. Kuš. Mám ju, snad. Tady s tou vlajkou teď je na řadě. Oh, yes! Mám vlajku. Hráč vlastně. Zastřelil tě. Ale já jsem ho nemohl to zabít. Sakra, ty jdou dva na mě. No vlastně, když si to prostě nějak seká, no. Tak to je úplně k ničemu, teda potom. Nedá se nic dělat, no. Teď mě zabil taky. No ke všemu se tam nějak zagenerují svět a teďka jsem úplně někde pryč.
Jak pryč? No nevím, co mě bude prodělat. Jseš u nás doma? No právě. Tak jdem tam znova nebo už ne? Nejdřív si radši něco natěl. Ty už zase nic nemáš? No tak sice mám, ale tak tohle úplně ničím. No, dal mě tu... Yes, mám kuš, mám kuš. A tak já nemám vůbec. Vlajka se zákerníkem. Dobře. Šíp. Mimochodem, tyhle videa jsou bez střihu, jo? Takže, já byste to věděli. Tyhle videa jsou bez střihu. Ty jsi kde v dole? Jo, ty jsi až tam, jo? Tak tam nepůjdu. Protože já z těch schodů nemůžu vlézt nahoru. Ale tak vlajku máme. Tak já ji vyvěsím před barák. Ona jde pověsit na zeď nebo na zem dát? Musím dát prvně na zeď. Yes, máme u nás zdi. Nice. Yes. Tak už půjdeš nahoru, nebo jsi něco našel zajímavého? Nic. Jenom kabel? Ten pořádně taky. Takže jenom hlínu? A vidíš, hlína, to bych si mohl udělat lopatu. Já to tak myslím. Aha, nemám styky, stejno, takže... úplně jedno. Houbičky. Houbičky. Kupte si houbičky. Furník. Houbičky se vlastně dělají tady normálně. Tak. Houbičky. Je. Def. Je. Je. Ne, to je klacík se to tady jmenuje. Zvykle je na Minecraft, takže... klacík. Aha, já nemám dvě dřevo opracovaný. Kašlu na to, už něco našel? Něco málo. Ajej, já už mám málo místa. Tak rychle tam ještě půjdem, nebo už ne? To už ne, když mě se to seká a ty tam nemůžeš. No dobře, tak necháme to na další díl. Takže tady to putování za těma hajzlama bude až v dalším díle, druhá část. Takže pokud se vám tohle video líbilo, pojďte aspoň vlastně rozloučit, jestli sem teda dojdeš s tím sekáním. Já si nastavím první osobu. Video, první osoba, třetí osoba přední. Jseš tu? Ne, nejseš. No tak aspoň se rozloučí normálně. Takže pokud se vám to nebylo, dejte like. Doufám, že už se to asi kvůli příště sekat nebude. A v dalším videu se zase uvidíme s crafting and building. Zatím čus! Čau.